Zdravím kamarády, zdarec Franec. My jsme zase hopsa hejsa do Hejčína. A to je Hejčín je část Olomouce. Tak jsme zase v Olomouci. No, pěkný. Jak je hezky, tak prostě vylízají hezký holky. Co si budeme povídat? Tak jsme byli tady trochu záletitit a trošku ještě domlouvat něco s nějakým technikem a s nějakýma úřadama. Ale je čtvrtek, takže jsme toho moc nevyřídili, že včera jsme neměli moc času, takže se to nestihlo všechno. Ale nic důležitého, jenom prostě malé videjko z moravské metropole a nikoli v hlavní brněnské, ale té holomoucké a opravdu jako mě to příjemně překvapuje, že tady opravdu kam jíti, je to opravdu rozsáhlé, je tady co sehnati a je tady co viděti. Jo, velice bych řekl, je tady co viděti, tady můžete zrovna pozorovati, že je tady opravdu co viděti. Jo, tohle je dost varovaný, ale co si budem povídat ti, v době prdlaček to není vůbec špatný. Tak. A dětí tady je narozených, je tady hodně, chodí se se školkama, s různýma na procházky, tam zrovna jdou, tak si myslím, že tady se docela ty děti rodí a úplně to není tak zastaveno, ta populace, jako v jiných končinách České republiky. Jo? Kde teda můžeme pozorovat, že opravdu děti skoro nejsou. Jo, jenom pár dementů. A všudy přítomné prdelačky, ale chci říct, že tady se děti rodí docela a musíme jet. Což je dobře, protože existují teze a propočty a statistiky, přátelé. Sakra, neřadíš. Kde jsem to skončil? Existují statistiky, přátelové, že kdyby byla éra komunistů, byla by, pokračovala by dále, tak za těch 30 let by se narodilo o milion dětí více. Jo, tak vlastně dá se říct, ten kapitalismus v úvozovkách, ten tržní mechanismus, kterému se tak rozhodně nedá říkati, protože tady je jenom zlodějna, 30letá a bordel. Ale tak za toho obávaného komunismu by se narodilo o milion dětí více. Nevím, jestli jsme to měli nařízený, to šukání, nebo já nevím, ty vole, ale prostě nám to šlo líp. Prostě nám to šlo líp, přátelé, protože o milion dětí víc, to je kurva znát. To by byla republika, jakoby zastání v republice obrovské. Jo, měl by kdo pracovat na důchodce, měl by kdo rozvíjet republiku. Republika by asi i velice zkvetala, protože by samozřejmě bylo našich českých, podotýkám českých, občanů více, jo? O mnoho více. Mladých, perspektivních. Dnes už by byly to... No, prdelačka mi to trošku zarazila. Ten můj posun. Jako vždy. Ale chci říct, že... Pěkný. Teď se tam nemůžem dívat, že slečna se dívá na nás, to by nás hnala, ale je pěkná. Tak by se dalo jakoby filmovat ti pěkné dívky. A teďka nevím, v kterým jsme části, asi nějaké staré části, Holomouca, velice známé, protože tam je nějaká, ty vole, skoro zlatá kopule, jak někde v Rusku. Jo, ale asi samozřejmě, a jedeme přes řeku Moravu nějakým starším mostem trošku, nebo staronovým, opravovaným. Tohle je nějaká kaple, ale kopule to má fakt jak v Rusku, ty vole. Akorát, že tohle bude tak mosas a v Rusku je to opravdu zlato, že jo, přátelé.
Jo, málo kdo ví, že tam je to opravdu zlato a není pozlaceno, ale je to opravdu zlatý plech. Jo, což by stálo ty vole miliony, miliony, jenom ten matroš. Možná miliardy. Takže to jsem odbočil, ale chci říct, že teda k Olomouc, Holomoucu to zkvétá a je tady plno dětí a to je paráda. A je aspoň ten Holomouc a Morava to teda dohání, ten handicap celorepublikový, že tady bude zastání a že tady budou třeba, dejme tomu, i pracovní síly a nebudou to jenom cizinci, ale ty cizinci nás asi převálcují, jak tak je pozoruji, protože ta naše vláda opravdu hodně, hodně preferuje příval a nových různých uprchlíků, v kterých se schovávají v těch přívalech ještě další uprchlíci, který jsou už špatně identifikovatelní. Takže tak, přátelé, takže bude to opravdu těžké. Vlastence nevidím. Prostě. No, blondětá. Pěkný, tam by šlo něco. Jsou tady hezký holky prostě. A mě by se blondýna, já jsem teda moc na blondýny nikdy nebyl a neměl jsem moc blondýny, teda se musím přiznat ti. Asi nějakým omylem, nějaký jenom něco. Ale měl jsem spíš takové divoké dívky, krásné, tmavé, anebo normální všelijaké, ale chci říct, že blondýna by se mě hodila ke psům, přátelé, protože já mám blondětý psy, že jo. Takže můžu vyhlásit ti konkurs na rozkošnou blondýnu, která by se mi hodila ke smečce. Tak jsme viděli kousek zase Olomouce. Jeli jsme zase úplně jiným koncem než obvykle. Kdo je rodilý, tak se samozřejmě zná úplně notoricky. Nelese. Tak a teď jedu já, kámo. Frajer, ty vole. Mladý řidič v tom autobusu valil to. Jak v Praze. Díky, hoši. A nadspal se tam a bylo to. Já jsem ředitel tohodle autobusu. No jo, ty vole, tak já nevím, potřeboval bych průvodkyni. Průvodce ne, průvodkyni. Jo, užvaněný dětky a ožralý, těch mám dost. A prdelačky, protože ty jeden lžou přes druhý, jo. Úředníci taky teda, co se týče tam v okolí, lžou, nesmysly, zatajujou pičoviny, prostě, jak kdyby, já nevím co. Ale sdílná dívka krásná, na kterou by se dalo dívat ti, kdyby tady s náma jela a vyprávěla mi o té Olomouci, tak by mě to vůbec nevadilo. A bylo by to určitě nejzáživnější ponaučení, jak vlastně získat jakési vědomosti o tomto místě. Jo, dalo by se potom třeba i zajet někde do přírody, a nebo na mlýn, a nebo posedět ti. A tady už to znám, tady už jsem byl, přátelé. Tady už jsem si objednával nějaký roury. Tady jsem vlastně byl i ještě někde po začátku, když jsem to kupoval, tu nemovitost. Takže tak. Takže já už asi přestanu žvanit, protože to jsou jenom takový ukázky velkoměsta. Které můžou být nezáživné, ale na jednu stranu, tyjo, je to bomba, je to prostě člověk poznává města a poznává nové místa. No,
co tenhle ten Tatra, nebo co to je, nebo nákladňákos. Tak doufám, že to nebude nějaký zacpaný kor, protože to vypadá, že to je nějaký zacpaný. Nic, já vás už nebudu asi nudit ti. My jsme se chtěli ještě stavit do nějakého obchodu, protože máme ještě nějaký plány, ale ale asi to není nutné. Byli jsme taky dneska očkovat pejsky, dali jsme jim i čipy, malým myslím, a už jsou dokonce i pejsek a bělonká holčička zamluvení. Snad dobře, protože to vypadalo, že jako jsou to přírodní lidé a mazliví lidé, takže prostě se budou mít pejsci snad jako v bavlnce. A ještě teda zbývá jedna ta roztomilá holčička vokatá, tak já bych řekl, bych skoro řekl jindy, že by měla jít na dračku ještě víc. Tak ještě jakoby už si na ní teda píšou samozřejmě, ale je to, je ještě volná. Ještě jsme to jako nerozhodli, kam by šla, nebo jak to mám říct. Takže tak, je to zacpaný, přátelé, já se to asi vyprdnu na to video. Koupíme si někde nějaký pití a jedeme domů a ještě nějaký teda tu drobnost nějakou, kterou potřebujeme, a fičíme domů. Tady je taky Lidl, to je zase jiný Lidl, který jsme ještě nenavštívili. A tak těch Lidlů tady budou mnoha, velké ty počty, množiny jsem chtěl říct, až desítky. Tady jsou půjčovna bagru, jsem si ani minule nevšiml, a možná i prodej. To byly možná i ty čínský bagry, což není nic moc. I když už ty některé bagry prej mají i motor Kubota, i ty Číny, ale zase mají jiný handicap třeba, i když už to dohání vlastně komponentama docela solidní kvality, tak což ten motor Kubota je třeba vrchol, jestli to je opravdu on. A řekněme třeba hydromotory a další věci, čerpadla budou třeba taky už na vyšší úrovni, tak zase třeba tam pokulhávají, že nemají mimo ose kopání a takovýhle věci, což bývá normálně jindy základem, jakoby, jo. Takže furt, i když jsou ty bagry hrozně drahý, tak se člověk dívá i na ty starší, radši značkové, nikoli čínské, a protože pořád jakoby oplývají jakousi kvalitou, nebo jak to mám říct, i když jsou mnohdy utahané. Takže jo, hele, já to ubalím, já to zabalím, a když začnu kůřit, tak to i ubalím a valíme to ještě něco pokupit a pak do hor. A je 9.6.2022, kura hoši, už jakoby vyjíždíme z Holomouce. Mějte se.